Ahoj, zdravím vás, naší matičky České republiky tady z Kazaně. Všem vám strašně děkujeme, jakou podporu s Petrem a oba týmy tady máme, vlastně kdykoliv prostě od vás, takže vás moc zdravím. Držte palce, ať se nám povede závod, zatím počasí je tady úžasný a vypadá to, že i bude, i na zítra, takže by to neměl být případ jako loni. Takže i my si to určitě užijeme, tak si to užijte doma u počítačů, televizí, kdekoliv a držte palce, čau, ahoj.